Protože bych vypadala jako srab. Dobře. A to, protože jsem velbu, tak já nemám ráda sraby a pan Kraus je velbu, tak jsem si říkala, že on taky nebude mít rád sraby. A i když se strašně bojím, protože ho znám, já mám ten pořad ráda. Já mám ráda pana Krause, já se ráda na to dívám, akorát jsem si říkala, že tady zaplať pambu, že to nemusím sedět, tak to je tak dlouho, se člověk dělá prdel z druhých, až je v tom sám, až na to dojde. A tak jsem si říkala, že když odmítnu, tak by si pan Kraus myslel, že jsem srab a to by mě hrdost nedovolila. Tak pravděpodobně o kartách, o astrologii, o knížkách, o tom, co dělám, o magii a tak podobně. Myslím si, že to bude tohle téma. Asi bych nerada, aby se tohle křeslo stalo mým elektrickým křeslem tady. A asi bych nechtěla, aby po mně pan Kraus chtěl, abych třeba zpívala nebo něco recitovala nebo tak, protože já jsem trémista a to už by byl úplný konec. Ne, tak asi ne, jenom prostě, já ho hrozně ráda poznám osobně, to předně, na to se těším. A možná by jsem chtěla, a já ho mám fakt ráda. A byla bych ráda, kdyby to po tomhle pořadu tak zůstalo. Těším se, ale jsem nervózní.